Ještě před začátkem videa bych ti chtěl říct, že tady na mém e-shopu je Black Friday sleva, kde všechny produkty jsou zlevněny minimálně o 10%. Ale pozor, produktu je omezený množství, tak si to stihni koupit co nejdřív, protože je možný, že třeba už ten produkt ani nebude dostupný. Sleva trvá do 30.11., takže si to určitě nenech ujít. A samozřejmě dole v popisku videa máš odkaz na tenhle ten e-shop. No nicméně, teď už si užij videjko. Čusé, já jsem Ševrýka a dneska tady máme poslední díl ze Sprinting Simulátoru s Martinem. Ahoj. A dneska už můžeme běhat, yes! Můžeme běhat tý nový zóně. Ty kráso. Ale nepřijde mi, Martine, že by ty peníze nějak lítaly jako rychle. Nebo... To přijde. Jo, nebo jako jo, je to rychlejší trošičku, než to bylo předtím. Už máme 13 000, takže je to docela fajn. No ale lidi, pokud jste neviděli minulý díl, tak minule jsme ve Sprinting Simulatoru se konečně dostali do fuzovkách poslední zóny, protože poslední zóna tohoto úplně není. Ještě tam je poslední zóna, ve který musíme jenom udělat velký skok a potom budeme vítězi. Jeden z nás, kdo udělá ten první skok, že jo? Já jsem se ještě určitě bude zase Martin, protože ten tady sbírá speed jak hovado. Ale uvidíme. Se si musíme oba dva nejdřív koupit ty klíče, že jo? Přece jenom. Jasný, no. Takže asi tak a jo, jsem se rád, jak to teda bude, lidi můžete zase tipovat. A já vím, že všichni zase budou tipovat Martina, protože Martin je tryhard. No, přesně tak. No, ok, nicméně, pokud se vám bude líbit, nezapomeňte hodit like, znáte to, když bude 1000 lajků, tak to bude suprový, jo, a my jdeme teda grindit. Jinak, kolik už máš speedu? Já už mám skoro za chvilku 5 kilo. Já taky. Úplně mi přijde, že hrozně rychle to teďko najednou tady jako se nabustilo. Oh, tady je igloo, a v tom je taky jsou věci. Nice. Hustý. Mohle, možná bychom si mohli nejdřív nabrat nějak pořádně ten speed. A možná bychom si potom mohli koupit nějaký teda ty pety. Protože dneska budeme kupovat dvojnásobně pety. Máme tam ještě dvoje vajíčka. Takže to ještě bude hodně. A já jim doufám tajně, že tam opravdu ten jump nějaký ještě teda jako slíznem. Co myslíš? Jako myslím, že ani už ne. Spíš tam už bude potom jenom to létání. A vidíš, a možná právě tím létáním bychom se mohli právě dostat, že jo, na ty jiný věci. Když... To je zase pravda. Celkem takový jako na prdí si vezmeš, že v podstatě lítáš ve sprintovacím simulátoru, takový jako... Jako takový, že to prostě nedává svým způsobem ani smysl. No, jo. A... Takový jako, takový podfuk. No, chápeme se. A jinak, hele, už 3 a mám 5 kilo. 558. Já chci se mě srandu? Jak to? Dobrý. Prolezl ty dřívější zóny. Co? Ježíš, ale nevadí, já už mám 5 kilo, takže já jsem spokojen. Takhle, tak jdeme si koupit teda ty pety, protože mám peněz docela hromadu. Jako ano. Takže mám začít? Můžeš. Dobré, za 15 000 kupujem už tentokrát, jo. Had? Nebo nějaká ryba, nevím co to je. No longer starving, paráda, nebudu mít starving. A ještě jeden otevřu a pak to otevřu Martinovi. Mám kraba. K čemu je krab, prosím tě, let's run. Krab je na speed? Proč jsem teď ještě daleko rychlejší, to není až moc dobrý. Teď můžeš ty, Martina, otevři něco. Jo, počkej, jenom ještě musím rychle vypnout partikly, protože mě to laguje jak něco. No, nedivím se. Ale teďko jsem tak rychlej, že to je fakt strašný. Co máš? Delfína? Lak trojka. Delfíny lak trojka. Mýval? Kdy to mýval? Bez hungry. Počkej, ten je roztomilej. Yes. A? Ale. Co to je? Ne, to je lak trojka. Aha, počkej, co já mám? Já potřebuju lak trojku už jenom. Tak, nebo mám si, nebo, já si ještě jedno zkusím, pokud... To nedám, tak uvidíme. No longer starving. No já mám tohoto, já si vezmu, jo, přesně tak. OK, takže feeling lucky, parada, máme všechno a už můžu... Ty vole, já jsem rychle jak hovado, ale... To se spíš až jako špatně ovládá, ti řeknu. Jako nedivím se.
fakt jako hodně špatně se mi to teda ovládá, teda abych se přiznal. No a teď už teda musíme sbírat už jako v podstatě jenom peníze, protože 500 level už máme, měli tam dát daleko větší, možná tak 1000. To by byl teprve grind. To by bylo možná lepší. Ale ok, no, tak nabereme zase prachy, půjdeme koupit další pety, tam už jsou další, myslím, že za 30 táců. Takže to bude pěkný. Já už můžu jednoho koupit, ale ještě to asi řešit nebudem, ne? To je, no, to bych asi ještě neřešil, asi stejně musím ještě otevřít tam toho jednoho. A jakýho? Speed. Speed? Aha, já jsem měl úplně... Ale krab! Tak to je zrovna to, co potřebuješ, no. A o cože řekneš, že teďko ten speed je úplně totálně úplně, Jo, dobrý, jenom se mi krab nechtěl otevřít. Krab se mu nechtěl otevřít, chtěl mu otevřít ulitu. Nebo teda, víte, co myslím. A co, líbí se ti jako... to? Hej no, když chceš na něco pořádně zamířit, tak musíš dát shift. No, i s shiftem seš strašně rychlej, jo. To je strašný. Si myslím, že máme tak speed level... Já nevím. 50 možná. Jako v normu. Jo, když dáš ještě CTRL, tak je to ještě rychlejší. To je fakt strašný, hej kámo. Tepe, jako je no. To je šílený, to je šílený. Traf se, dobrý, trafil jsem se. Magořinec, fakt na féra magořinec. Ok, hej, mám 55, tak já si ušetřím ještě na 60 tisíc a půjdeme si koupit teda asi dalšího peta z těch, z té poslední řady a já budu moc koupit jenom dva teda. Ale aspoň něco budu mít. Jenom doufám, že teda budou teda dva stejný. Protože to by mi asi jeblo. Poslední, dobrý, ne, ještě jeden, potřebuji jeden diamant. Dobrý, já to jdu koupit a uvidíme, jo. Takže, tej, duhový, jak se prodlikává. O, dobře, mám teda další jako na speed. Tvoje speed 4, jo, mi to dal tečko. 4x speed, tím pádem mám 2400 speed, pokud dobře počítám, teda to není moc jako dobrý, teda se při... Je, želva. Želva na luck. Nice. A už mi jenom schází teda flight. Kámo, to je, no tak to je hrozně rychlý. To je humus. Hele, ghast! Ty máš ghasta, to je na lítání, ne? Na lítání. To je hajzlát. A? Co máš? Další čas na létání, wow. Takže ty máš dva na lítání, jo? Jo. Tak můžeš aspoň sbírat ty věci, co máš na těch, jako, kam se nedostanem, víš co myslím. Na palmách a takhle, na těch houbách tam. Přesně tak. Já mám teda ten luck, takže na fera se musím přiznat, že teda ty peníze lítají docela rychle, čuž na to. To je docela dost rychlý. Počkej něco. Já si půjdu asi koupit toho, když tak nějaký ten další. Ježiš, no tak já se nemůžu trefit do té brády. Je teď ten gast, ale já na féra radši si ho koupím, jo. Já dostal taky gasta, Martine. Aha. Takže, no, nice. Takže taky už můžu lítat, parádička. Akorát, počkej. Nechci říkat, aby to nejde lítat. Funguje ti to? Speed 4, proč? Hele, funguje ti to lítání nebo ne? Ne, funguje. Já dávám teda dvakrát space a nic se neděje teda. Což je celkem jako zvláštní, ale teda, no, já to stejně nepotřebuju ani nějak extra. Protože já si stejně vystačím s těma diamantama, co jsou tady na tom všude. Aspoň teda. Tak, a ještě pojď luck. Žádný luck. Co Dráček máš? Dráček další. Yes!
V podstatě, když si to tak vezmem, nevím, jestli to teda funguje, ale pokud dobře teda si myslím, že když já si koupím ten klíč, tak mě možná to bude fungovat, abyže budu moc procházet, ne? Nevím. Uvidíme. To můžeš zkusit. Tím pádem by to jako znamenalo, že bych možná poprvé vyhrál. Že by? Ne? Ne? Jako možná. No, mám 227, za chviličku by to teoreticky mohlo být, prosím. Téma díky tomu, že mám ten luck, no, protože jinak předtím jsem to dostával těch peněz fakt z toho strašně málo, hej. Teď budeš mít luck. Co máš? Další speed. To si jak srandu, ne? To si, no ne, hej, okej, hej, já mám 284 tisíc, jo, tak mám to jít zkusit. Běž to zkusit. Takže tady na tohoto. Já tě jdu následovat. Potřebujete mít teda 500 táců, takže já si koupím teda klíč. You now have made to, můžeš udělat ten jump. No, jo, ano. Do hajzlu. Jak to? A jak to děláš si ze mě srandu? Ty jsi to nedašetřil. Já, hej lidi, děláte si ze mě srandu. To je fér, on si to na to nenašetří, on tam skočí, jo? To je... easy business! Co? Ale hej, abych to, tak si tady našetřím a koupím si ten klíč aspoň. Jako když si tak vezme, v podstatě jsem jakoby vyhrál a ty tady jako nemáš to dělat, jako co? Přesně tak, asi, hele, já si to našetřím velice legální cestou. Chápu, já už mám 300 táců. A dobrý jako diamanty tady ty krása. A je možný, že za diamantama ještě něco bude? Že by tady mohl být nějaký port zase, víš co myslím? Uvidíme. Třeba nějaký button by se tu objevit mohl. Jako něco by tam možná šlo, jo? Počkej. Já jako koukám, jako jestli tady... Říkám, já jsem tak rychle, to nejde vůbec nic koukat na nic. Pomoc! To vůbec nejde. Já si nekoupil klíč, já si koupil cedulku! To je dement! Vidíte to lidi, jo? Martin si místo koupit cedulku, jo? Prostě... No jenže já tu cedulku ani nemůžu položit! Boha. A nic tu není, nic tu není. Já jsem teda čekal, že, že nás to aspoň portne někam. Ale vlastně, jak na těch ostatních mapách. Právě no. Celkem škoda, ale nevadí. Ale ok lidi, já myslím, že tady to tím pádem můžeme asi ukončit. Sice Martin teda nemá posledního peta, ale tak nevadí. Ale... Jakoby v podstatě, když teda vezmeme, poprvé jsem vyhrál já. Martin tehdy neměl co dělat do hajzlu. Martin, ale hej, ukázal to taky notifikaci, takže aspoň něco. No, bohužel no. boha můj, no nevadí, ale tak okej. My se lidi asi s vámi tady dneska rozloučíme. Doufám, se vám video líbilo, pojďte ten like a my se uvidíme ještě u nějakého dalšího simulátoru. Nebo zase něčeho dalšího, takže asi tak. Takže asi čus. Ahoj.